Čus, tak dneska to bude jenom takový krátký video, protože to bude pozvánka na otevírání nového fitka. Můj kamarád Ladislav Litva ze Slovenska, naturální kulturista, který závodí v naturální federaci ICN, loňský mistr Evropy a tuším mistr Slovenska, bude otevírat nový fitko na Slovensku. Já budu koukat i do mobilu, abych to nespletl. Bude to tuhletu sobotu, 16. února. Nějaký program zhruba tam bude začínat od 10 hodin, nějaký slavnostní přípitek. Bude to trvat, má tady až do 9 do večera napsáno. My jsme domluveni, že kolem 12. hodiny budeme trénovat. A pak určitě tam bude mít asi i další program. Nevím přesně ještě jaký tam ten program bude. To fitko se bude jmenovat Litva Fitness a je to ve Staré Bystrici. Přesná adresa je Stará Bystrica 521 a asi poštovní směrovací je 02304 Stará Bystrica. Jo, můžete si to najít i na Facebooku pod názvem Litva Fitness. No a určitě bych vás tam chtěl pozvat, protože vím, že myslím si, že celkem dost lidí ze Slovenska mě sleduje, tak kdo třeba bydlí poblíž, díval jsem se, že to je docela blízko asi k Žilině, takže kdo byste chtěl přijet třeba zatrénovat nebo pokecat nebo prostě přijet se podívat, tak vás určitě zvu, bude tam vstup zdarma a myslím si, že to bude docela zajímavý program. Tak budem rádi, když tu sobotu přijedete. Určitě natočím nějaký video, a pak budete moct kouknout, kdo nenajde čas třeba, nebo kdo nepřijede, tak určitě natočím nějaký video.